Myslím si, že dnešní večer můžeme označit za úspěch, že jo? Zejména lekce zpěvu, to byl sukces, hele, úžasný. Teď a tady vyhlašuji tělesnou výchovu se strejdou Protém. Chci vidět všechny ruce nad hlavou. I vzadu, všechny ruce, i na FOHáčku, všechny ruce chci vidět nad hlavou. Nechte ruce nad hlavou, já vám řeknu úžasnou zprávu. Dimitri v zimě vyráží na halový turné. A já se vás ptám, kdo dorazí na Dimitri do haly, přihlásí se teď. Všichni, co mají ruce nahoře, si teďka musí koupit lístek. Nechte ruce nahoře. Ruce. Hej, a to je úžasný. Hej. Fuck, don't be.